A pojďme se, dámy a pánové, podívat na include a require v PHP. Co to vlastně je, k čemu to je, jdeme na to. My jsme si předcházející videu všechny stránky upravili tak, že všechny stránky mají stejný header a také stejný footer. No, takže header i footer je na všech stránkách stejný. A teď si představte situaci, že potřebujete v headeru nebo ve footeru něco změnit. To znamená, že byste chtěli například tady změnit tenhle ten nápis nebo nějaký odkaz. Prostě cokoliv potřebujete změnit. Tak já třeba bych tady chtěl jenom tato dvě slova, nechci tady nějaký dolar. Tak bych potřeboval udělat tohle. Jenže co musíte udělat? Musíte takhle jít a všude to takhle přepsat. My tady máme jednoduché stránky, takže si všimnete, že navíc to děláte v hlavičce, máme jenom 4 stránky, takže to přepsání jako nebyl zase takový problém, ale jako chvíli nám to trvalo, že? A teď si vemte, že to můžete dělat u věci, kterou jste třeba použili 15krát na té stránce, protože to může být naprosto cokoliv. A to už jako problém bude, bude vám to dělat obtíže a bude to hlavně časově docela náročné a taky hrozí, že tam někde uděláte chybu. Aby jsme se tady tomu vyhli, těm úpravám na několikerých místech, tak právě používáme include a require. Pojďme se podívat na to, co to znamená. To znamená, že my si tady teď vytvoříme soubor, který se bude jmenovat header PHP. A já tady to na trošku oddálím. Tak a do toho headeru PHP já budu tadyhle chtít řešit já se tady otevřu, jak jsem se zavřel, tak, ten index, OK? Tak, a teď vlastně jenom o to, že když si vytvoříte header PHP, tak vy tam prostě tu hlavičku takhle přesunete. Bum, bum. No, a to nám prostě stačí v tuhle chvíli. Takže ji tam máme takhle hezky přesunutou a tuhle tu hlavičku my si můžeme kdykoliv nárokovat. To znamená, že ji můžeme kdykoliv vypsat do stránky. Jinak řečeno, já tady tu hlavičku jsem smazal, takže si všimněte, že teď tady na té úvodní straně, na tom index.html, ta hlavička není. No a teď, já když ale budu chtít, tak já si ji sem můžu natáhnout tady z toho souboru. To znamená, že zase bude se jednat o PHP, takže musíme napsat tyto značky. A teď vy potřebujete vlastně jenom název toho souboru a potřebujete takzvané include, to znamená jako zahrň. No a jakmile ho zahrnete, tak napíšete include a teď sem do těch uvozovek napíšete cestu. Bacha na to, teď je to, jsme v index.php a chceme do headeru PHP, nebo chceme si jako inkludovat tenhle ten header PHP. A vidíte, jak je to na stejné úrovni? No tak stačí jenom samotný název, to znamená napíšete header.php, středník. No a teď, když se podíváte, co to udělalo, já to refreshnu a všimněte si, hlavička je opět tady. Ale už není tady, ale je tady. A to je právě ta výhoda. Protože my tohleto teď uděláme postupně ve všech souborech, no a můžeme potom tu hlavičku upravovat na jednom místě a ty změny se nám promítnou úplně všude, kde ta hlavička je použitá. Ještě ale než to uděláme, tak já jsem mluvil o tom, že máme nějaké include a require. Všimněte si, že include nám to zahrne tu hlavičku prostě do té stránky na tom index.php. Co dělá to require? No tak to tady zkusíme napsat. Require, refreshnu a vidíte, ono to dělá úplně to samé. Zase máme hlavičku. Teď se říkáte, proč mají na jednu a tu samou věc dvě věci. K čemu to je? Jaký je mezi tím rozdíl? Rozdíl je mezi tím, když tady uděláte chybu v tom názvu souboru. Představte si, že já tady třeba takhle omylem ještě napíšu velké X. Pochopitelně header X PHP neexistuje. Tak jaký je rozdíl mezi require a include? Když teď tu stránku refreshnu a mám tam chybu, tak mi to vypíše, prostě, že tam mám chybu. To je v pohodě. Ale všimněte si, co se děje pod tím. Pod tím se neděje vůbec nic. Jako kdyby se ten kód tady zastavil. Ano? Ale vy, když dáte include, tak si všimněte, jaký je v tom rozdíl. Opět to vyhodí chybu, ale ten kód pod tím se normálně provede. Takže v tom je rozdíl. Když máte chybu v souboru, tak include se nezastaví, nebo include jako nezastaví ten kód a normálně se začne takhle provádět dál.
ale require provádění toho kódu zastaví, jakmile tady narazí na chybu. Ano, takže se to stopne. Všimněte si, že jak jsme tady měli to include, tak si představte, že třeba tohleto include bude někde uvnitř, já nevím, třeba nějakého textu se vám může stát. No a všimněte si, že se vám třeba teoreticky může stát, že tuhle chybu úplně přehlídnete, protože tohleto jenom ani jako napsaný vlastně úplně podobně jako tohle. Jako jasně, jsou to nějaké kliky, háky, OK. Je to jako vizuálně to má jako trošku nějaké odlišnosti, že? Ale vidíte, jako že jako když takhle budete přejíždět, tak si říká, no dobrý, všechno v pohodě. Takže musíme si na to dávat pozor. Proto velice často uvidíte, že lidé používají require, protože chtějí, hele, stránka prostě nefunguje, protože tady mám prostě chybu, nevypsal se v obsah, vidím to na první dobrou, nemůže se mi to splést, nebo se to nemůže zahrnout někam jako do nějakého textu a ztratit se mi to tam. Takže velice často vidíte, že lidé používají require, protože require je takový přísnej. Takže, ale pochopitelně pro nás, když my jsme předpokládali teoreticky, že nebudeme dělat chyby v názvech souborů, tak vlastně nepotřebujeme include a require řešit. Takže záleží na vás, co chcete používat. Uvidíme, já si nejspíš budu používat require, protože to vidíte často. Tak, takže to máme. OK. Ale ještě zase, než to předěláme na těch dalších stránek jako služby ceník kontakt, tak ještě jenom jedna věc, o které už asi víte, a to je to, že vlastně tohleto header bychom asi takhle neměli uvnitř, řekněme takhle, stránek těch dalších souborů, protože ono to vypadá prostě jako další stránka, že to header PHP. No takže tady by bylo ideální si to nahodit do nějaké složky, jako záleží na nás, jak si tu složku pojmenujeme. Někdo, co jsem viděl, že tady nějak se to, jak mi to píšou, myslím assets, tomu říkají, jako to je nějaký jako nastavení nebo jako aktiva doslova, ale to je jedno, prostě jako nějaký části by se dalo říct, něco v tom smyslu. Tak, a teď on tohleto header tam přesunu. Jo, ono je to jako lepší, že takhle ty části, které budete používat v těch dalších stránkách, má takhle přesunutý. Vidíte, že i jako vizuálně to vypadá jako mnohem líp, a líp se v tom potom vyznáte. Vy možná budete mít jinou barvu těch ikonek, tak tím se jako nedělejte vůbec hlavu. Já tam mám nainstalované rozšíření na ikonky. Když jste chtěli tyhle ty samé ikonky, když už jsme teda u toho, tak je to tohleto Material Icon Team. Jo, když jste si chtěli nainstalovat, tak kliknete Install a budete mít tyhle ty pěkný výrazný ikonky. Mně se to docela líbí. Tak, dobrý. A to je taková odbočka. Jenže teďkon si všimněte, že tu máme pochopitelně takový drobný problém. A ten drobný problém spočívá v tom, že teďko nám tohleto nebude fungovat. Že jo? Když to refreshnu, jak vidíte, to vyhodí chybu, protože my sice máme název souboru jako jakoby dobře, ale nemáme dobře tu cestu, on ho prostě nenašel, takže zase chyba. To znamená, že vy teď, když jste v index.php, tak musíte říct, hele, vlez do toho assets a tam najdi header.php. No a jak to řeknete, že tady napíšete assets lomeno. Jo, můžete to představit jako najdi složku assets lomeno, to znamená otevří a tam najdi header.php. Jo, a refreshnu a je to super a už tam to funguje. Tak, doufám, že tohle to bylo jasný a pochopitelný. Jestli jo, tak teď už vás nečeká nic moc závratného. Jde jenom o to, že to musíme všude takhle vzít. Já to s dovolením takhle vemu a normálně to skopíruju a půjdeme do služeb, protože je všude ten header stejný a to byl právě ten náš cíl. Tak to dáme do služeb, dáme to do ceníku a dáme to do kontaktu. Super. No a teď můžete klidně zkusit sami předělat tu patičku. To znamená, musíte si tady založit footer PHP, hodit tam patičku a zase ji requirenout. Akorát to bude dole na těch stránkách. Takže header deko máme. No a pojďme udělat footer. Takže footer máme tady. Takže já si tady dám new file. Footer PHP. Co tam hodím, jak ta footer bude vypadat. Je to tohleto. Boom. Si dám jenom shift a tabulátor, jak si dám takhle zpátky. A teďkon
Tady zase hodíme PHP. No a zase na vás require include. Takže já dám require. A zase jdi do složky assets a tam najdi footer php středník. Pojďme se podívat tady na úvodní straně, jestli nám to funguje. Vidíte, že patička je tady, super. Vždycky si to ověřte, než to překopíte na další stránky, jestli to máte dobře. A to pak musíte opravovat. Takže vemu, skopíruju a půjdu do služeb. A hodím to sem do ceníku. Hodím to sem a do kontaktu a hodím to sem. Tak, super. No vidíte, jak to máme teď krásně pošéfovaný, takže na úvodní straně máme hlavičku, máme tady patičku, super. A co ty ostatní stránky fungují? Je dobrý to zkontrolovat, takže kam půjdeme? Třeba tady se podíváme na ceník. Vidíte, hlavička, tady hlavička, patička. Tohle je ten vnitřek, který tam máme, ty stránky. Dobře, služby, hlavička, patička, vnitřek, jasně, vnitřek je odlišný pochopitelně, kontakt, hlavička, tady patička. Super, takže víte, máme to všude. No a teďkon si právě představte, že to potřebujete změnit, tak teďkon, asi to tady pozavírám, tady to nemám tolik, takže teďkon si vemte, že potřebujete třeba něco v headru, tak já si otevřu header. No a tady si potřebuju něco dopsat, takže něco, jo, a všimněte si, když to refreshnu, tak se mě to změnilo na úplně všech stránkách, co máme. Teď nevím vůbec, kde jsem byl, jo, tady, kontaktujte nás, taky změnilo se, jo, protože měníme to krásně na jednom místě. Myslete ale na to, že require a include můžete použít naprosto na cokoliv. No nemusí být jenom hlavička a patička. Tam je to úplně typický příklad, protože hlavička a patička zpravidla bývají stejné, ale můžete mít třeba i nějakou další část, která bude stejná na třeba jenom dvou stránkách z pěti nebo ze čtyř. Jo, tak prostě, tak pokud vám to dává smysl, tak to prostě použijte i tam. Ano, záleží prostě jenom na vás, jak to použijete. Dám jenom taky třeba malinkatý příklad, kdyby třeba tady byste si mohli vytvořit soubor banner.php, no a vy víte, že nějaký banner, která je třeba je to nějaká reklama nebo cokoliv, tak máte třeba na třech místech na svých stránkách. Jenom to máte nahoře, nevím, naše služby to máte třeba někde tady dole a v ceníku to máte třeba někde uprostřed. Proč ne? Jo, ale zase se vyplatí to dát do jednoho banner.php, tam si to vytvořit, to HTML-ko, prostě celý ten kód, jak to budete potřebovat a potom ho inkludovat nebo requirenout na ty tři různá místa. Jo, to jenom, abyste viděli zase další příklad nejenom na tom headru a footru. Takže záleží na vás, určitě je dobré tohleto používat a já se na vás budu těšit v následujícím videu.